Netradiční výlov rybníka a hlavně vynikající speciality z ryb si každoročně na podzim připravují rybáři z Týnca. Více nám prozradil pan Petr Zugárek, předseda Moravského rybářského svazu pobočného spolku Týnec, který se rybaření věnuje od 8 let. Dnešní akci jsme tady připravili takový netradiční nevýlov, tak jak jsme to dělali už v loňském roce, velice se nám to osvědčilo. Dříve jsme to dělali u vody, to prostředí tam bylo sice jakože takové bližší k těm rybářům, tam jsme zatahovali sítě, viděli tam ty lidi, jak se pracuje prostě s těma sítěma na třídičkách, ale bohužel doba je nejistá, špatná, máme tam vysoký nájem, tak jsme to vypověděli, ten rybochov prostě, a teďka jsme se nastěhovali sem, zkusili jsme si to v loňském roce, zdařilo se nám to, měli jsme velkou pochvalu, velkou návštěvnost. Tradujeme to už od roku 2000, takže už je to nevím kolikátý, je to asi 23. ročník teďka. Plníme tady, naplníme kádě rybama prostě a uspokojujeme občany s našima výrobkama. Náš základní sortiment je pstruh. Náš dodavatel těchto pstruhů, který nám to připravuje, je řeznictví Žůrek, abych mu udělal trošičku reklamu a pochválil ho za to. Pak tam máme smaženého kapra a uzeného amura a uzené cigáro. Kluci tady ještě za nám budou připravovat palačinky. Tady máme vinaře, který nás budou občerstvovat dobrým svařákem, a vedle, když se podíváte tam na tu stranu, tak tam máme babi z jamy, které nás budou občerstvovat prostě rybí polévkou a nějakýma buchtama. V nabídce bylo opravdu mnoho dobrot a hned od dopoledne se tvořili u výdejního stanu fronty, aby lidé nepřišli o své oblíbené speciality. My připravujeme na výlov vždycky tradiční rybí polévku, která vlastně spočívá z rybího vývaru, potom je tam míška, rybí maso, zelenina, je to taková tradiční rybí polévka. Jak tady ten tradiční recept vznikl? Tradiční recept vlastně vymyslela naše členky, babi z jamy ho vymysleli a už ho tady jako děláme opravdu dlouhé roky. A že je polévka opravdu vynikající, nám potvrdili i návštěvníci. Pane Svatopluku, na co jste si dneska přišel dobrého? Na výbornou rybí polévku. Je tato polévka vyhlášená, nebo jak jste se o ní dozvěděl? No, protože už se to pořádá, myslím, že to je druhý nebo třetí ročník a víme, že loni byla taky dobrá, tak jsme si přišli znova. Nejen vynikající hotová jídla přilákala místní i přes polní na Velký Hradištěk, ale také možnost koupit celé ryby třeba na sváteční vánoční tabuli. Dneska nabízíme k prodeji amura a kapra. Ryby máme z rybníkářství Hodonín, s kterýma spolupracujeme jak při výlovech, tak na zarybnění našich revírů. To znamená, že z vašeho revíru tady ryby nejsou? Ne, protože bychom šidili naše rybáře vlastně o úlovky a o násadu, která tam patří podle zarybňovacího plánu. Takže můžete popsat, co je vaším úkolem v revíru jako hospodáře? Mojím úkolem je starat se vlastně, aby byly splněné zarybňovací povinnosti, kde máme kapra, amura, štiku, sumce, lína, do zreofilních tam máme ostroretku a tlouště. Kontroluju vlastně stav vody, jestli jsou nějaké úhyny na vodě, kvalitu revíru, aby bylo všechno v pořádku. Můžete nám ukázat teda, jaké kapry tady nabízíte? Jasně, můžu se podívat. Kolik tak zhruba váží třeba? Od 2,5 do třeba 4 kilo, 5 kilo, záleží na velikosti. Je víc zájem o amury nebo o kapry? To je každý rok, je to individuálně. Někdo má rád amura, někdo má rád kapra. Speciality od rybářů z Týnca můžete ochutnat hned na třech akcích v obci Týnec, a to na obecním dni, na jejich výlovu rybníka a v prosinci při rozsvícení vánočního stromu v obci. Rybaření je obrovský koníček a také terapie. Co láká rybáře usednout k vodě? Nejvíc mě baví, když můžu vypadnout z ruchu vlastně města, prostě do klidu, do přírody, a je to pro mě strašný relax, prostě kde si odpočinu. A věnuju se vlastně jenom těm rybám, tomu chytání. Je to takový atypický odpočinek, každý to nedokáže pochopit, ale pro mě je to místo, kde si opravdu hodně odpočinu. Nejkrásnější u té rybařiny, protože nám říkají, že jsme tichý blázni, tak nejkrásnější jsou jarní rána,
prostě když jdete do té přírody a když začne, já nevím, začnou opukat prostě všechny ty stromy a ta vůně na vás dýchne, prostě to je to úplně to nejkrásnější. Pak samozřejmě ta výchova té mládeže, to bych chtěl pozdvihnout, protože to úplně tímto vším to začíná. Abyste vychovala prostě dobrého jednatele, dobrého předsedu, dobrého hospodáře, což potřebujete učit tu mládež prostě, a ono se vám to třeba vrátí zpátky za desítky let, ono to trvá teda díl. Ale na té rybařině je nejkrásnější to, že prostě, když se podíváte na ty uklizené, vyčištěné revíry, o které se musíme starat ze zákona, je to prostě ta nádhera, když to projdete na jaro, v létě, prostě, když je teplíčko a sednete si tam, prostě nic nemusíte dělat, jenom přemýšlíte, prostě, co byste ještě vylepšili. A samozřejmě spočívá to vlastně v té ochraně té přírody.